očekuješ. Jsi říkal Jakube? Nic jsem neříkal, ale máš to dobré. To paštiku, jak si ty... Trvalo mi pravdě, chci mi urážet, nebo jak to myslíš? To paštiku, jak si... Ne, jako teď parovi, chci mi urážet. Ne, neber si to osobně. Ale no tak, Libore. Pak má jaký si tvrdý. No, jak jim se řeknu, hele, buď v klidu. Jo? Nebo vy budu.